Podíváme. Štěpánko, co to je? Já to pomáhám, Filipe, Štěpánko, já to pomůžu. Štěpánko, Štěpánko. Sedačka? To není sedačka. Božičko, vždyť to je větší, než my všichni dohromady. Co to je? Štěpánko, ty jsi musel vykálet stres, nebude. No to bude auto. No to bude obrovské auto. Mámo, to je zabalené teda. Štěpánko, pojď se nám to vůbec nechá. Ještě tenhle ová. Štěpánko, to je obrovské. Hned ti pomůžu, miláčko, hned ti pomůžu, že dělám to. Protože já nevím, to jsem se nepodívala. Štěpánku, ale ten je. Ty jo. Mami, podívej. Autodráha. Ale to je obrovské. Já si nepočkám, my jsme stále. My musíme se na to podívat.